No, už tam je. Hele, už je tam dole, dej piškotek, Dané. Ty vlevo ne, ježišmarja. Tak, a teď ty druhý, tamhle, Dané. Ty druhý. Hele. No, Ježíšimarja, taky dej piškutek, Ježíšimarja. Dané, piškutek. Ty druhý dej piškutek. Tak, týhle tý. Samozřejmě, to je taková klidnější, Ježíšimarja. No, ale podat ho musíš. Pořádně ho musíš podat. Hele, už jde, dej piškutek. No. Tak týhle, pojď ho dát. Pojď ho dát týhle, ta si ho umí vzít aspoň. No, tak pojď. Hapalo, tak. No, podívej, hele, jak ti drží tu ruku. Jo, a už ti drží tu ruku. Piškůtek jdej. Ale nechce, Dané, ta chce piškůtek, až to není hezký, dívej. Podívej se, jak si ho drží, vidíš, aby si ho nepustil. Nepustil, no, opička. Tak dobrý. Co? Dáš ještě opičce. Dáš ještě opičce piškůtek. To nejsou bramborky, Dané, to jsou jablíčka.